Náš běžný nosič ohebných hřídelí má průměr asi 45 cm, což je 18 palců. Je skvělý na přenášení jedné hřídele, možná až do délky 30 metrů nebo 100 stop, a to o průměru 5 16 nebo čtvrt palce, což je 6 nebo 8 mm. Ale co se stane, když začnete přenášet větší, delší a těžší hřídele? V takovém případě už začíná být trochu obtížné takovou větší hřídel přenášet. A právě proto máme nosič pro těžký provoz. Je samozřejmě o něco širší v průměru, takže pojme těžší a více hřídelí. Ale zvednout ho a dát do dodávky bude pěkná otrava. Takže jsme udělali malou rukojeť vepředu, která má v sobě váleček, a vzadu mezi koly máme další rukojeť. A tohle slouží k tomu, abyste ho mohli naložit do zadní části dodávky, aniž byste museli celou hřídel zvedat vlastní vahou a dávat ji dozadu. Stačí ho jen nadzvednout a odvalit na místo. Uvnitř je druhý držák na hřídel, který pravděpodobně pojme asi 15 metrů nebo 50 stop vaší čtvrtpalcové nebo 5/8, což je 6 nebo 8 mm. A ano, o to tady jde. Díky za sledování. Čau.